Ahoj děti. Jsme na straně nadepsané z dvě a pouštíme se do třetího cvičení. Pojďme na zadání, přečteme ho společně. Přečti a vybarvi míčky. Dobře, tak na to čtení se připravíme zde. Budeme číst společně. Nádech. Zuza mije vanu. Další věta. Zita nese zelí. Nadech. Líza vozí kočárek. Poslední věta. Pozor, tady předložka s obrázkem, to jsou žebřiny, jo? Tak nádech. Zina leze na žebřiny. Tak, připravili jsme si věty, nyní je použijeme. Přečtěte. Tak, a barvička, kde se to děje? Zelená, Zita nese zelí. Přečteno. Aha. Líza vozí kočárek. Modrá. Zuzamie je vanu. Zina leze na žebřiny. Výborně. Já si myslím, že jste dostatečně připraveni, abyste mohli nyní samostatně toto cvičení vypracovat. Tak, děkuji. Ještě jednou si připomenu zadání, přečti a co to tady máme, vybarvy míček. Takže přečteme větu za zeleným míčkem. Zuza mije vanu. Beru si zelenou barvu. A před kterým obrázkem mám vybarvit zeleně míček. Je to obrázek nahoře nebo dole? Dobře. A je vlevo nebo vpravo? Mhm. Vlevo nahoře. Jdeme dál. Modrý míček. Zita nese zelí. Kde ho najdu? Vlevo dole. Vlevo a dole. Červený míček, Líza vozí kočárek a to najdu kde? Nahoře vpravo. A poslední zina leze na žebřiny. Pravo dole. Já bych ještě mohl vlastně popsat, jak se ty dívky jmenují. Takže tohle je Zuza. Tohle je Zita. Tady je líza a tady je Zina. Tak, ještě kontrola, trošku zmenšíme a podíváme se. Zelená, červená, modrá, žlutá, výborně. A ještě jsem přidal jména dívek. To můžete dopsat ještě také.